ani ráda psy, její asi 2,5 roku, tak jsme s Florkou jeli za ní. A když jsem tam venčila do Řečkovic do Brna, jo, on vypadá dobře, je to takový štírek, dělá legraci, miluje Floru, psy strašně. A snad s tím kochlejárem se to zlepší trošku, ona jí jinak teda no, se hadíka učila zlepovat, že jí ukazuje. Jako co, sto. A já jdu, šla jsem jim jedinčit, protože jsme byli chvíli doma. A vidím lidi sardela. Manžele, jako tak jsem poběhla. A pozdravila jsem se s ním a říkám, vidím lidi s Airedalem, tak se jim to... A oni měli celou kosti, jako byla Megy, už druhýho od říhu, a říkali, jaká byla mrcha, krvavá, strašně ta máma. Tak jsem si to sesadila.